Pojďte mu někdo! Vytáhněte se! Pojď, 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 pojď! Hej! Rejte! Pozor, pozor! Ale pěkný! Jak si budeš to tak to jsou máča, oni si nechají vždycky dát takhle z kraje ten. Ale na podzim to bylo hůzku porazil. No. Tam zatím ty výsledky byly stejné jak na podzim. Ale dneska musí vyhrát. Na druhou! Pojď, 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 pojď! A nabíjte si! Viktor druhá. Skoro. Jo! Bojuj! Ježiši, má
Mária, běží do prse. Běží, rychlej si, vole! Kurva už! Ještě pro ten balón. Ještě.